Takže dobrý den. Dneska postoupíme v plynech další kapitolou, a to práce plynu. Představte si nádobu, která je uzavřena pohyblivým pístem, jehož plocha je velké S. V té nádobě máme pod tlakem uzavřený plyn. Snahou každého plynu je se rozpínat, tedy získat maximální možný objem, který mu dáme k dispozici. Proto na plochu toho pístu působí tlaková síla. Působí-li tlaková síla na plochu toho pístu, a na začátku jsme říkali, že ten píst je pohyblivý, tak dojde k posunutí tohoto pístu z té pozice 1 do pozice 2. A ten píst se nám posunul o nějaké x. Takže jsme v situaci, že vlivem působící síly změnil píst svoji polohu. Když si vzpomenete, právě jsme splnili podmínku pro konání mechanické práce. Loni, jak jsme definovali práci? Jako sílu krát její posunutí. Jinými slovy, abychom mohli říct, že se vykonala mechanická práce, muselo těleso, tady v tom případě ten píst, vlivem působící síly změnit svoji polohu. Tady tou silou, která pracuje, je ta tlaková síla. Takže když si vzpomeneme na definici tlaku, což je síla na plochu, tak dokážeme tu tlakovou sílu vyjádřit. Takže síla je tlak krát plocha. A tenhle ten součin si dosadíme tady do té naší práce. Takže za sílu dosazujeme tlak krát plocha a to posunutí jsme si tady označili jako malé x. Součin plochy pístu a jeho posunutí, tedy tohleto, je přírůstek objemu delta V, který ten plyn dostal navíc k dispozici. Takže dostáváme první možný vztah pro výpočet práce P krát delta V. Takže ještě jednou. V nádobě uzavřené pohyblivým pístem je pod tlakem plyn. Na plochu pístu působí tlaková síla, která jej posune o malé x a přitom vykoná práci. Práce je dána součinem působící síly, v tomto případě tlakové síly, a posunutí pístu. A po úpravě dostáváme vztah, že vykonaná práce je součinem tlaku a přírůstku objemu, nebo změny objemu. Samozřejmě ono to může fungovat opačně, nebudete mít v nádobě pod tlakem plyn, ale naopak vy ten plyn stlačíte, takže pak byste práci konali vy. Takže já jsem říkala, že tohle je první tvar, jak zapsat vykonanou práci. Když si vzpomenete na stavovou rovnici, součin tlaku a objemu byl přímo úměrný termodynamické teplotě. Nechala jsem to v tomhle tvaru a může se měnit samozřejmě teplota a může se měnit objem. Když se podíváte na tuhle tu rovnici, tak P krát delta V máte tady na té levé straně. Jinými slovy, práci plynu můžeme počítat i tímto způsobem. Takže píšu rázem druhý vzoreček N R delta T.
Takže oběma způsoby je možné práci plynu počítat. Za chviličku si u příkladu ukážem, kdy zvolit který příklad. Takže máme vypočtenou nebo vyjádřenou vykonanou práci a teď jakým způsobem graficky bychom tu vykonanou práci vyjádřili. Začneme situací, kdy plyn bude pracovat při izobarickém ději. Takže pracovní diagram nebo PV diagram. Na ose tlaku si vyberte nějaký tlak, při kterém bude plyn konat práci. Na ose objemu si označte počáteční objem. Ten reprezentuje vlastně ta poloha toho pístu v pozici 1. A tady bude V2. No a kdybychom do tohodle diagramu PV zakreslili izobaru, tak víte, že izobara je v PV diagramu rovnoběžka s osou objemu, protože tlak se nemění. A máme-li graficky znázornit vykonanou práci, tak to bude plocha pod tou izobarou z boku ohraničená tím počátečním a koncovým objemem. Takže tohleto je vykonaná práce. Tady máme delta V, takže vlastně počítáme plochu obdélníka, jehož jedna strana je P, druhá strana je delta V. A krát B, takže v našem případě P krát delta V. Takže to byla ta jednodušší varianta, kdy se pracovalo při izobarickém ději, tedy když tlak byl konstantní. Za B tlak nebude konstantní. Začátek bude stejný, takže zase PV diagram. Počáteční poloha pístu, koncová poloha pístu a někde ta hodnota tlaku, při kterém začínáme. No a protože po celou dobu změny objemu se nám nepodaří ten tlak udržet jako stálý, tak ho musíme rozdělit na dílčí změny. Takže po tuhle tu malinkatou změnu objemu z objemu V1 na objem V s čárkou se nám podaří tlak držet konstantní. Takže tam dostaneme malinký graf. Další změna na objem se dvěma čárkama. Mezitím nám tlak trošičku poklesne a zase během téhle malinké změny objemu udržíme konstantní tlak. A zase dostaneme takové schody, až se dostaneme na ten koncový objem V2. No a vykonaná práce bude plocha tadyhle pod křivkou, kterou těmi schody proložíme, takže jakási exponenciela a vykonaná práce zase tenhle ten obsah plochy. Když se na to podíváte, tak v tomhletom případě samozřejmě ta vykonaná práce je výrazně menší. Kdybychom si doplnili, jak by ta práce byla, kdyby se pracovalo při stálém tlaku, tak vidíte, že minimálně o 1/3, ne-li o víc, je ta práce menší. Takže tadyhle k tomu, pokud nelze tlak udržet konstantní, rozdělíme celkovou změnu objemu na dílčí změny, během kterých lze tlak za konstantní považovat. A to je ke grafickému řešení. A můžem na jeden ukázkový příklad. Takže, jakou práci
vykoná vzduch o hmotnosti 1,3 gramu při izobarickém ději, vzroste-li jeho teplota z 20 na 100 stupňů Celsia. Relativní molekulová hmotnost vzduchu 29. Takže máme vypsané veličiny. Je potřeba převést, takže hmotnost z gramu převedeme na kilogramy, krát 10 na méně 3. A za chviličku se k těm dalším vrátíme. Máme spočítat práci. Když vidíte, že dochází ke změně teploty, tak tu práci budeme počítat podle toho prvního, podle toho vzorečku NR delta T. Takže když se na to kouknete, tak připomenu, N je látkové množství, umíme ho spočítat ze dvou možných způsobů. R, univerzální plynová konstanta, delta T, teplotní interval. Připomenu to, co víte už z dřívějška, teplotní interval je ve všech stupnicích stejný. To znamená, nemusíte převádět počáteční 20 stupňů a koncových 100 stupňů na kelviny a pak to odčítat, protože ať dosadíte teplotní interval 80 stupňů Celsia nebo teplotní interval 80 kelvinů je jedno. Znovu připomínám, teplotní interval je ve všech stupnicích stejný. Takže máme vyřešeno delta T a zbývá N. Připomenem, že látkové množství, pokud víme, o jaký plyn jde, tak vyjádříte z molární hmotnosti jako M lomeno molární hmotnost. Zbývá dosadit. Hmotnost jsme si převedli 1,3 krát 10 na méně 3. A molární hmotnost, připomínám, je hmotnost jednoho molu plynu. Tady máme relativní molekulovou, takže molární hmotnost je těch 29 krát 10 na méně 3. Se nám pokrátí, vyspočítáte látkové množství a pak dosadíte sem do práce, kterou zase v rámci přípravy dopočítáte sami. Práce jak u plynu, tak v mechanice, v jednotkách, džaulech, jako jste zvyklí. Takže tímhletím pro dnešek skončíme. Děkuju.